Sledujete reportáž televize Filmpro. Zpravodajství z vašeho regionu. V Nýřsku zakončili venkovní koncerty na náměstí. Na ten závěrečný do města zavítala Olga Lounová s kapelou a zaspívala tam své největší hity. Městské kulturní středisko Nýřsko připravilo na letní sezónu několik hudebních vystoupení. 4. září 2020 se uskutečnil poslední venkovní koncert na náměstí v Nýřsku. Pozvali jsme si velice populární a známou zpěvačku Olgu Lounovou a po ní nastoupí DJ Radek Kurtina, který nám předvede parádní DJ Music Show. Děkujeme moc za pozvání, nebojte se, my odehráli celý léto festivalů různých venkovních a nikde se nikdo venku nenakazil, jo? Tak nebojte se, jenom se nesmíte moc líbat s cizíma lidma, jo? Já mám vztah celý České republice, miluju Čechy, všechny kraje, nemůžu říct, že mám jako jeden specificky nějak vysněný, ale jako Nýřsko je nádherný. Olga Lounová divákům prozradila tajemství složení velkého hitu. K tomu, abyste složili hit, potřebujete 4 akordy. Teď vám je prozradím, jsou to C dur, G dur, a teď pozor, A mol. Už je někdo na mol? Tak na mol, později, teď je A mol. A F dur. Na dva ostrovy od sebe daleko, všechno v nás už přeteklo, budem se smát. Tak já jsem moc ráda, že koncert v Nýřsku probíhá dneska, protože v některých městech se báli a neuspořádali koncerty, přesunuli na příští rok, což mi přijde jako škoda, že my jsme celý léto odehráli různý open air akce a tam venku se nikdo nenakazil. Ale jinak se nás to samozřejmě dotklo, velký akce se vlastně všechny kompletně přesunuli na příští rok. Dneska jsem přijela se svojí kapelou, říkají si Loners, takže kapela Olgy Lounové, a jsou kluci, kteří se mnou hrajou už jako mnoho let, někteří dokonce už od konzervatoře, takže jsme taková jako věrná banda. Protože to nevzdá, a tak to je, to dítě hvězdá, až kam to jde, ať vítr bouře proti nám, tím nesem každej sám, to nevzdá. Reflektory koncertního pódia si vyzkoušeli i místní děti. Děkuji moc za pozvání, děkuji, že jste se užili, že jste dorazili a mám z toho velkou radost. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi Filmpro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize Filmpro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film pro klatovští diváci, aby se na ní rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz